si tak dospadl, tě. Potřebujete pomoc? Dobrý den, potřebujete pomoc? Dobrý den, nevíš, byl zákonný. Udržíte mi to, jo. Ale tady těmi sérem, ano, aby to jako by bylo tady. Jo. No. Potřebujete pomoc? Ne? Jo. Ne. On, ne. Pomůžte mu, prosím. Ukažte. Jde, pojďte mi věc, ne? Nevím, kde jsi. No. To máš jedno. Ne. No, klekni si, to ti půjde líp stát. Já držím vás, držím vás. Ne. Jo, pojď. Šeremno. He, pojď. Víš co? Pojď. Ale jo, musím čumit. Nechci mě být. Já tady co, já se za chvilku zvednu. Fakt? Ne, opravdu nebude. He, pojďte. Ne. Klekni si, to ti půjde líp. Já ze sedu nevstaneš. Já ti mu řeku. Co to zkuste? Otoč se na bok a klikni si a staň. Prosím vás, tak pojďte, o toho tady jsem. Prosím tě, chlapé, já ti moc děkuju, že jsi to, ale já se zvedu, opravdu. Myslíš, že se zvedne? Jo, zvedu určitě. Já když tak dojdu pro známýho. Ale... Já vás nebudu zdržovat. Já se tady už teďko. No. Nebudem to. Ty jo. Ale nevím proč. Babu, on nemůže proč. Na nohy, on má problémy času, času s nohama. No. Jako. Tak pojďte, já vám pomůžu na ty nohy. Já vás budu podpírat. Cože? Já vás budu podpírat. Ne, nepotřebuji, ne. Vstát a já ho pak podepřu, ale... Za minutu jdu. Tak jak tedy? Jestli spěcháte... Nespěchám, ale já bych potřeboval teda, jestli pán do toho stane nebo ne. Poslouchej, ty chodíš sem do hospody. Do hospody ne, do čarodějek nechodím. Cože? Do čarodějek nechodím, ne. Ne. Ne, ale je to v pohodě. Děkuji ti moc. Trošku demence, ne? O, tak já jsem taky trošku demence. Tak co, to nastaleme? Ne, jsi dobrý, děkuji ti, jo. Takže v pohodě? Jo, super. Jo. No, tak dobře, no. Snažil jsem se. Když jste hodnej, díky moc. Snažím se. Děkuji moc. No. Jo. Nechtěl borci, nechtěl, chápeš? Starší pán nemůže, ale jo, tak to je co? Nevíte. Nechtěl, já nebudu nikoho nutit, že? Může být na hadry? A to, tak... Už se mi to kolikrát stalo, že jo? A jsme lidi. Pojdeš do nebe? Potřeboval pán, ale viděl jsem ho tam, jak sedí na zemi, víš? Na trávě, jak jsem ho chtěl zvednout. A Marče se tady. Čau, Marče si. Já jsem jel za tebou. Fakt? Teďko. Mamka by volala, že nějakého pána zvedáš tam. Jo, zvedám, no, ale on nechtěl, tak já nevím. Teďka jsem zvedl už. Zvedá se už? Viděl jsem, že už byl na čtyřech. O, ten hovno na čtyřech. Já jsem ti jel pomoc. No, asi se zvedl, no, ale... Já se pojím. Jo, dobráš. Pivko. Jo, a vrci jsem furt fakt napouklej, dneska ne.
Co jsem říkal přes Marťasa. A jsem dneska potkal Marťasa s mamkou, když jsem šel odbyli. No a je to tady. Je to tady. Je to tady. Je to tady. No v bykom ráde. Už se leží. Je to jen... Dobrý obchod. Co? Jak se povedlo jídlo? Tyjo, Marťas, pohodka dneska. Rajská byla fakt dobrá. Hej, děkujeme, díky za... 1000 bytíků a Péťo, díky za měsíce. Zdravím, čus. Ano, tak já tam jdu, ale já nevím. Já ti pomůžu, jestli chceš. Ano, tak to selfie teď musíme dát někam to, aby se to nestreamali, taky blbý. On nechce, taky blbý mu to jít pomoct, ale já ho rád ponesu, víš, na ramenu. Mě právě volá mamka, že tam jako zvedáš. Takže já ještě přejdu pomoct. Tam je ta paní, co teďka odchází. A on tam podleží. Ona je asi pro známý, ale víš jak. Prože, věc tam budu dělat, prosím tě. A to se rychlejší jak Benga. Je to tak? Tak co, pane, chcete pomoct teda? Asi ne. Jo, určitě. Ne. Tak určitě, jo, tady položíme, takhle. No. Pomůžu. Já ti pomůžu. Já ti zajdu ruku, máte si. A kdo si? Vy jste zlatý, to je ten pán, co tu byl v takovou. Je, chlapy, nebylo mě to. Takže raz, dva, tři. Jau. Dobrý. Já vám ohlídám to, já vám ohlídám to. To je za krk. Tak. Jestli půjde. A kde bydlíte? Tadyhle, v tomhle tomu dá to natrají. Jo, jo. Je to jen. Chlapi, vy jste policajti. Tak vy nejste moji kamarádi. To je přece jedno, ne? Lidi si mají pomáhat, podle mě. Prosím. Lidi si mají pomáhat, ne? A jo, jak to bylo. Cože? Nevoj, tak půjdem se. Počkej, je, když mi spadly stůjte, když mi spadly kalhoty. Ježišmarja! Kalhoty minus. Ty jo. Dobrý? Jo. Ale zgute. Tady jo? Co? No, to je v tom první barátku, ne? Tak jdeme. A kdo jste? To mě neznáte, ale já rád pomáhám lidem. Cože? Já rád pomáhám lidem, prostě. Ne. Dejme tomu. Já chci vědět, kdo jste. Alkoholik. Čau. Alkoholik? No. Čau. Tak co? Pohoda. Tady jo? No, tady. No. To je ono. Stačí, jo? No to nejde? Chlapi. No. Pojď se to běžu odpírat, když ne? Když to dát těm dveřím, tak já to bude dobrý. Dobrý. Tady máte. Jo, tak já vám strašně moc děkuji. V pohodě. Viděl, my jsme vám chtěli pomoct. Prosím. My jsme vám chtěli pomoct, když já jste poslal. Já jsem poslal. Běž. Cože? Děkuju.
Jo, ne, dobrý, já budu. Jo, v pohodě, mějte se, mějte se. Naschle. Naschle. Jo, tak. Jo, vyjdeme.